Se zřizováním hypotečního úvěru je spojena řada formalit. Jednou z nich je, pro banku velice důležitá věc, zjistit, jaké příjmy má žadatel. V tomto díle podcastu Za lepší hypotéku si řekneme, na co si dát při vykazování příjmu pozor. Příjemný poslech. Hypo na míru. Za lepší hypotéku. Banka chce zcela logicky předejít tomu, aby se klient dostal do situace, kdy nemá na splátky úvěru. Musela by totiž nemovitost prodat, a to se ztrátou. Jelikož banka o podobné problémy nestojí, doložení příjmu klienta se stalo nezbytnou součástí procesu při zřizování hypotéky. Fyzické osoby nepodnikatelé dokládají výši svých příjmů pomocí potvrzení od zaměstnavatele s úhrnem příjmů za poslední 3 měsíce. Tímto příjmem se rozumí čistá mzda před odečtením položek, jakými jsou příspěvky na penzijní připojištění nebo stravenky. Suma tudíž může být často vyšší než ta, se kterou se setkáváte na své výplatní pásce. Toto potvrzení o výši příjmů má platnost 30 až 60 dní od data jeho vystavení a nezřídka, kdy je zaměstnavatel osloven bankou, aby potvrdil pravdivost tohoto výpisu. Žadatel o hypotéku nesmí být ve výpovědní době ani ve zkušební lhůtě. Opět ale záleží na podmínkách jednotlivých bankovních institucí. V případě, že máte pracovní smlouvu uzavřenou na dobu určitou, pak by smlouva měla mít platnost vyšší jak 1 rok. Po ukončení tohoto pracovního poměru musíte v každém případě bance doložit prodlouženou smlouvu nebo smlouvu uzavřenou s jiným zaměstnavatelem. Pokud pracujete na dohodu o pracovní činnosti, která se liší od neuznatelné dohody o provedení práce zejména tím, že se z ní odvádí zdravotní a sociální pojištění, je možné při zřizování hypotéky uspět. Musíte ovšem doložit stabilitu tohoto příjmu, kterou se rozumí například práce na dohodu o pracovní činnosti k zaměstnání, tedy jako přivýdělek. Ovšem tuto možnost nenabízí každá banka. Dohodu o pracovní činnosti akceptuje jen zlomek bankovních institucí a většinou si za to zaplatíte. OSVČ pro dokládání příjmů bance musí předložit svá daňová přiznání, a to minimálně 2 roky zpětně. Problém nastává u nových živnostníků, kteří daňová přiznání z logických důvodů nemají. Situaci mají rovněž zkomplikovanou i ti živnostníci, kteří se snažili co nejvíce ušetřit na odvodech zdravotního a sociálního pojištění v průběhu roku. Šikovný účetní jim daňovou optimalizací sice ušetřil, ovšem při žádání o hypotéku to může být problém. OSVČ pak těžko prokazuje, že ve skutečnosti má vyšší příjmy, než uvádí v daňovém přiznání. Možností pro živnostníky je tedy hned několik, a to buď možnost výběru hypotéky bez doložení příjmů, ty jsou ale většinou poměrně nevýhodné, nebo si upravit daňové přiznání v předstihu tak, aby vykazovalo dobré výsledky. Do ostatních příjmů můžeme zahrnout rodičovské příspěvky, v případě, kdy je jeden z rodičů na mateřské dovolené. Invalidní důchody a doživotní renty, dále také mnohými opomíjené alimenty, odměny pěstounů nebo honoráře. Tyto příjmy je možné započítat pouze v případě, kdy je bance doloženo, že tyto příjmy byly vypláceny nepřetržitě po dobu 12 měsíců každý měsíc. Z měsíční cestovní náhrady lze například zahrnout pouze 30% do příjmů. Mezi neuznatelné příjmy patří například již zmíněná dohoda o provedení práce, ale také částečný invalidní důchod nebo sociální dávky, a to i přesto, že jsou tyto příjmy pravidelné. Mezi ty uznatelné příjmy patří klasický příjem ze závislé činnosti, tedy mzda a příjem z podnikání. Uznatelnými jsou také příjmy z nájmu, nemovitých věcí, nebo již zmiňovaný rodičovský příspěvek či plný invalidní důchod. U jednotlivých bank se pak tyto příjmy liší mírou uznatelnosti, například, že příjmy z nájmu některá banka uzná do výše jejich 70% a podobně. Nezapomeňte nás odebírat v některé z podcastových aplikací, aby vám žádný další díl našeho podcastu Za lepší hypotéku, tedy o hypotékách a bydlení, neunikl. Zajímavé informace se dozvíte také na našem Facebooku, Instagramu a YouTube. A hlavně, buďte online. Hypo na míru. Za lepší hypotéku.